Moji milí, teď si ukážeme techniku EFT, která vám pomůže sklidnit se, když jste nervózní, že uděláte chybu, že se stane něco zlého vaší vinou. Začneme ťukat tady na tento bod, karate chop. Můžete opakovat se mnou. Přestože jsem velmi nervózní, že to všechno zkazím, že mi budou nadávat, mám se ráda a přijímám se. Přestože jsem nervózní, že to všechno pokazím, že budu ve stresu, že udělám chybu, zkratuje se mi mozek a nebudu schopna to všechno opravit. Miluju se a přijímám se. Přestože se na sebe zlobím, že jsem se lépe nepřipravila. Když jsem se podle mě připravovala dost, ale mohla jsem ještě líp. Miluju se a přijímám se. A teď budeme ťukat na různé body. Stačí mě následovat. Jsem hrozně nervózní, že se mi to opět nepovede, že selžu, že mi zkratuje paměť, že zapomenu to, co už jsem tolikrát tisíckrát cvičila, že se mi to prostě nepovede a že zase všichni budou nervózní kvůli mně, že já jsem to pokazila a nedokážu to opravit. Jsem hrozně nervózní a bojím se, že na mě ti, kterým na mě záleží, teda na kterých mě záleží, že se budou na mě zlobit. Bojím se, že se na mě budou zlobit ti, kteří jsou pro mě důležití, jejichž lásku bych chtěla získat, s kterými bych si chtěla hrát a dovádět, ale cítím napětí, je třeba můj dokonalý výkon. Bojím se, že se to nepovede. Když o nic nejde, tak mi to jde všechno perfektně. Ale když je stresující atmosféra, blíží se něco důležitého, já se bojím, že když oni budou ve stresu, já budu ve stresu ještě víc, já nedokážu být sama klidná, když oni jsou taky protivní, protože všem hrozně moc záleží na tom, co se stane. Bych si přála být klidná vždy a za všech okolností, ale neumím to. Podokem. Bojím se, že se mi to dneska nepovede, že udělám chybu a začnu tak zmatkovat. Zatemní se mi mozek, zapomenu i to všechno, co mi ještě včera tak dokonale šlo, co mi ještě dneska tak ráno dokonale šlo, všechno, co jsem si připravovala, co mě tak bavilo, čím tak ráda trávím čas, tak dneska se to nepovede, stane se to noční můrou, já udělám chybu, nebudu schopna to napravit a všichni se na mě budou zlobit. A ten stres bude všechno kvůli mně, protože já jsem nedokázala se připravit líp. Teď pod nosem. Bojím se, jsem ve stresu, úzkost mě svírá. A když mě svírá úzkost, tak nejsem uvolněná, kreativní. Neproudí mnou boží moudrost, nedokážu nalézt rychlé, skvělé řešení, které je třeba ještě lepší než to, co jsem znala předtím. Nedokážu reagovat na výzvy života, jsem stuhlá, zkostnatělá, bojím se, jsem celá sevřená. Možná mě i rozbolí hlava, jak se budu bát. Ty jejich kritiky, že mi to zase nejde. Přitom včera mi to tak šlo, když o nic nešlo. Pod rtem. Bojím se, že se mi to dneska nepovede, že to skončí zle, že všichni, které mám ráda, si budou na mě vylívat zlost. Proč nejsem dokonalá? Proč to neumím dokonale? Proč jsem to zase pokazila? Je to všechno moje chyba. Bojím se, že ztratím jejich lásku. Bojím se, že se na mě budou zlobit dlouho. Teďka tady. Já se hrozně bojím, že stane něco zlého mou vinou a já to schytám. A ztratím tu lásku a tu hravost a tu radost, po které jsem toužila, to společné sdílení, spolupráci. Všichni budou zlí, že já za to můžu. A já budu zase sama, odstrčená do rohu, nechtěná, nemilovaná. Proč jsem to pokazila, toho se hrozně bojím. teď pod paží. Bojím se a úzkost mě svírá, ale odevzdávám se své duši, ať mě vede, ať mě uvolní. Protože když jsem uvolněná a naplněná na svou duši, tak já vždycky najdu řešení. A na závěr. Strašně bojím. To dneska zase schytám, že si ze mě budou dělat srandu, že jsem nepřipravená a přitom já jsem jenom ve stresu. Já jsem jenom jako malé dítě, které se bojí, že ho budou bít, že to nedokázalo lépe. Ale já tento svůj strach a úzkost odevzdávám své duši. Nechávám se vést.